Tak a teď se přepnu do boot menu, tady z Consumer Preview. Takže klepnu na více nastavení. General. A tady vidím Advanced Startup. Teď se v podstatě restartuje Windows, ale je to takový falešný restart, takže je poměrně rychlý. Tak, a jsem v nové nabídce, v další verzi nebo v hotovém Windows 8 tady objevím mnohem více možností.